Výstavou závěrečných prací studentů 4. ročníku oboru mechanik elektrotechnik, které se sešly na tradiční studentské akce, více než čtvrt století známé jako Pramakon, zahájila Střední průmyslová škola a obchodní akademie letošní maturitní zkoušky. V každém roce se objeví něco mimořádného, ale opravdu letos je těch výrobků špičkových tady daleko víc. Je vidět, že ty studenti se dívají to, co se děje ve světě, to je velice důležité pro ně, ta inspirace. A je tady opravdu spousta věcí, které souvisí s těmi špičkovými technologiemi. Jo. Jsou tady prvky umělé inteligence, která je dneska velmi populární. Letošní budoucí maturanti začali s přípravou svých výrobků na praktická maturitní konstrukce už v minulém školním roce, po pololetí 3. ročníku svého studia. Nedovedu domyslet, kde se to jednou zastaví, protože řada těch prací je na úrovni takových startupů, jo? Oni na tom stráví stovky hodin, než vlastně tady to představí, ale co chci k tomu ještě dodat, že tím to nekončí pro ně, protože oni dneska ukážou ten svůj výrobek, ale za 3 týdny mají teoretickou obhajobu, kde budou vlastně tu funkčnost, tak jak na tom pracovali, obhajovat, dále ten marketingový pohled. No a samozřejmě v dnešním světě je nutné, aby to všechno obhajili v angličtině. Absolventi školy bývají díky kvalitní práci ve firmách a zisku cenných osvědčení a certifikátů skvěle připraveni do praxe v 11 oborech od technických až po veřejnosprávní nebo sociální. Po studiu mnozí pokračují ve studiích na vysokých školách.